Kladno, Vojtěšská huť a huť Poldy, rok 2017. Apokalyptický areál, který každým rokem podléhá větší a definitivnější zkáze. Před dvěma lety se krátce blízko na lepší časy, když došlo k revitalizaci budovy strojovny Bessemerovy ocelárny. Budova Bessemerovy ocelárny je jednou z posledních staveb původní vojtěšské huti, která se ještě v podstatě dala zrekonstruovat, protože většina z těch hal buď neexistují, nebo jsou postupně přestavovány. Investor si uvědomil důležitou věc, že ta hala není jenom vlastně ten obestavený prostor, který vlastně vyrůstají všude kolem měst, ale že je to taky, že to má nějakou historickou tradici a i estetickou kvalitu. Na tento ojedinělý počin nebylo bohužel nějak navázáno a kdysi slavné hutě chátrají smutně dál. Přitom ještě v 80. letech minulého století poskytovali obživu 20 tisícům lidí. Založení Vojtěšské huti sahá do roku 1854, kdy nedaleko odsud vznikla jáma Václav. Začaly se stavět tavící pece belgického typu a k prvnímu odpichu došlo 16. května 1855. Málo kdo ví, že i z této doby se některé objekty dodnes zachovaly. Budova za mnou je bývalá fetitelská vila. Patří mezi nejstarší budovy na Vojtěšské huti. Pochází z roku 1854. Stojí zde úplně od začátku. Když byla postavená, nacházel se zde i malinký parčík. A z dnešní situace to není moc patrné, ale přímo za ní stály první vysoké pece u Vojtěšské huti. V roce 1889 založil v těsném sousedství podnikatel Karl Wittgenstein huť, kterou pojmenoval po své ženě Poldy. Plánované hospodářství vedlo k dalším značným ztrátám a v polovině 70. let následovaly demolice vysokopecních provozů. Ušetřeny nezůstaly ani unikátní vápené pece. Naděje na záchranu vznikla v roce 2008, kdy byly zapsány jako nemovitá památka, ale žádná další ochrana nevznikla a vápené pece tá chátrají. A jednou otázkou času, kdy sami spadnou. Podobný osud dnes a denně potkává celou Vojtěšskou huť. Zbytek areálu mají dnes rozparcelované různé firmy a to, co je nevyužité, tak si bere zpět příroda. Většina území kladenského průmyslového areálu se stala brownfieldem, tedy plochou zatíženou nejen ztracenou historií, ale především kontaminovanou ekologicky.